Krásný den, krásné ráno, yoga, břišně taneční, dneska hodně brzy, časně v neděli, takže jsem zvědavá, jestli tady už někdo budete, nebo si eventuálně pustíte cvičení se záznamu, ale každopádně tě zdravím, protože bude to dneska takové svižné rozcvičení, ono teprve slunce vychází, takže je tak jako svěže. Takže bude to trošku v takovém rychlejším duchu, tak jak mám ráda se rozcvičit, když třeba se chystám na výlety, jako třeba dneska. Každopádně nazvala jsem tento díl Sebevědomí a opora vychází z tebe, což znamená, že je to mnohem lepší z mého vypozorování pro život, když jsme silní zevnitř, nejlépe tady odsaď, než když čekáme, že ta opora zvenčí nás nějak zachrání. Samozřejmě to se může stát, ale je lepší, když tu sílu v sobě máme. Tak, takže pojďme, ať tady nezmrznu, přidejte se, je vás tady pár, tak to jsem ráda. Půjdeme zase zavrtět pánví a klidně půjdeme na to svižně, protože mě tady sluníčko teprve vychází za stromem, tak doufám, že mě vidíte. Tak, pojď si zakroužit pánví a u toho cvičení si začni uvědomovat, jak stojíš pevně na zemi. Já jsem ráda, že jste přišli někteří, protože takhle ráno si toho velmi cením. Jenom pro i třeba později příchozí se u toho našeho točení pánve, pojď si všemi směry, kterými pánev může točit, se představím. Jana Fedorčák van Kopenole, jogu cvičím od 16 let, kdy mě to poprvé mi ukázal stojku na hlavě můj vlastně strejda v letech, který vypadal velmi dobře, který celý život jogu cvičil. Zajímavé bylo, že jeho dvojče opravdu zemřel dřív, ten druhý strejda byl v mnohem horším stavu a tenhle strejda jogin se dožil velmi aktivně a příjemně, měl moc hezký život, mnohem díl než ten, co nejogoval. Takže to byl můj první zasvěcující do jogy. Vždycky nám přijdou do života ti správní lidé, kteří nám v pravý čas ukážou, co máme umět a s čím se máme potkat. Takže to byl hold stricovi Laďovi. A teďka pojď a pěkně tím zarečkem rozhýbej tu tvoji životní sílu a pojď zkusit přenášet i váhu. Když vrtíš takhle zarečkem, můžeš chodit z boku na bok a přenášet váhu z jedné nohy na druhou. Když je to dneska o té opoře, tak si uvědomuj oporu svých nohou. Takže ještě se dopředstavuju. Krom toho učím asi 21 let břišní tance takovým léčivým způsobem. Teď už jenom tak pro radost a pracuji jako terapeut. Rušíme podvědomé programy s klienty. Úžasná taková dlouhá terapie. Samozřejmě existuje i konzultace, ale terapie, která potom úplně už vás zbaví těch podvědomých programů, otevře vám jiné cesty, programy navázané na dětských emocích, tak najdete na stránkách tančímživotem.cz. Tak zavrtěli jste si pánví, uděláme takový pohyb, že stojíš pevně na zemi a jenom takto točíš pánví rotačně. Jo? Na tomhle tom pohybu ucítíš, je to jako když jsme měli rotanu, která zeštihluje pas. Nedělej to nohama, dělej to jenom tou pánví. Jo? Tak to pánví. Spousta lidí, když má neohebnou pánev, nefunguje jim to tady, tak si pomůže nohama. Ale to mi nechcem, však zkus si ten rozdíl, když to nohama uděláš, se ti zapojují stehna, když to teď stehna stojí a vlastně pohyb vychází odsaď. Můžeš si sáhnout na pánevní kosti a zkusit tento pohyb. Tak na úvod jenom řeknu, že chci ještě udělat ten seminář na 5 Tibeťanů a bude to v úterý, myslím si, že to nechám na 6 hodin večer, jo, protože už dopoledne chodí málo lidí,
už je více lidí v práci, tak bych chtěla ještě udělat seminář 5 Tibeťanů, takto v uzavřené skupince. Takže napíšu to jako událost, dneska to vytvořím. Bude to v úterý, uvidím ještě, jakým způsobem, každopádně takto naživo. A potom bude tento seminář uložený, budu moct poslat odkaz, jo? A kdo přijete naživo, tak se dovíte spoustu věcí nejen o 5 Tibeťanech, ale chci vás tam naučit ještě dechovou techniku perfektní a ještě jednu sestavičku, na kterou je třeba mít trošku čas. Takže bude to hodinový seminář. Takže tímto vás srdečně zvu a dneska to tady přidám pod záznam i na můj profil. Tak ale až večer. Tak jo, máme rozcvičeno. Tak ještě udělám podsaď, uvolni a soustředím se na to, že u podsazení se mi srovnají kříže. Takto a zkusím rychleji tím zadkem zacvičit takto podsazující pohyb. Cítíš, že se ti stahuje zadek, podsazuje tady ta zásadní oblast, kde je zřídlo energie, takže tu teď pumpujeme tu energii vzhůru. Tady opravdu ta síla kundalíny spí dole, stočená v pánvi. To jsou ty spodní čakry, proto ony taky, to je pohyb rozmnožovací, že? Nám teďka pumpuje tu energii vzhůru. O to jde, aby my jsme vlastně vytvořili ten nový život. Tak zkus tuto sílu, tyto svaly, tam dole, všechny uvnitř a pánevní dno takto rozcvičit, že zkusíš ten pohyb zrychlit. Většinou, kdo má úplně slabé to pánevní dno, tak to neudělá takhle rychle. Ale vy už jste vycvičení, takže krásně se vám to určitě podaří a tímto určitě cítíte, že vám teplo jde do těla. Tak a kdo by nechtěl takto silou, tak jenom zkusí takové šimy, jakoby rozměkněte tu část a zepředu dozadu takto. Pokrčené nohy trošku. Tímto vydýcháš z té oblasti i spoustu napětí. Takhle. Jo, a ještě můžeš i takhle ze zhora dolů. Tak, jak říkám, na tanečky máme workshop udělaný, takže klidně vám pošlu odkaz. Potom na liště, na břišní tance máte i kurz online. Na mé liště tančímživotem.cz. Tak. Perfekt. Měli byste cítit teplo. Pojďme nádech a výdech, jako byste letěli. Můžeš u toho spojit ruce, můžeš takto spojit ruce a opravdu procítit, jak vysoko můžeš vyletět. A pojď nádech vysoko a výdech do dřepů. Nádech a výdech a pojď s nohama u sebe nejdříve, několik dřepů, výdech. A uvědom si, jak dřep je náramně dokonalý cvik. A dřep, když nevíš, co si zacvičit po ránu, udělej si několik dřepů. Teďka dej nožky kousek od sebe, aby ten dřep byl stabilnější. A pojď ještě ten dřep udělat. Výdech a nahoru nádech. Můžeš udělat i široký dřep a jet pěkně. V širokém dřepu, pěkně vědomně, nemusíš spěchat. Nádech a výdech a držím pevně břicho. Nádech a dolů výdech. Krásně. Dřep je prostě jednoduchý, silný cvik, který odjakživa se cvičil ve všech tělocvicích a tak dále. A vlastně je opomínaný a zbytečný. Tak jo, takže pojď ještě, někteří přišli teďka, udělej hodně široký dřep, nádech, tak a pojď chvíli, zůstaň v tom dřepu, dej si takto lokty proti nohám a zavrň se v tom dřepu. Pojď do stran, zavrň se, aby si vzadu ty kříže zahřála, prokrvila. Chyť se rukama na zem a zvedni zadek. A zůstaň, pokud možno, takhle zadkem nahoru. A když se to dá, tak ruce jsou až u nohou. Pěkně prošlápni a můžeš držet
paty na zemi a koleno jde před koleno. Tady krásně ucítíš tady tuto oblast ledvinovou, jak se protahuje, prokrvuje. Výborně. A teď zkusíš dát kolínko trošku ze šikma zvednout. Můžeš dát nožky dál od sebe a kolínko i celá noha se zvedne, jo? Na chvíličku. Tak, výborně. Půjdeme obratel po obratli, vyhrbeně zpátky, břicho stažené. Obratel po obratli, břicho stažené, můžu se dotýkat a opírat se o stehna. Ještě to nemáme rozcvičené. Tak, zakoulej těmi rameny dozadu, pohlaď si u toho zadek, boky, výborně. Tak, a budeme dneska opravdu cviky, které vás rozcvičí a připraví na nový den. A jste prostě krásně silní a pevní a zvládnete všechno. Tak, pojď si protáhnout ruce dozadu, kdo zvládne, tak si ještě protáhne dlaněmi ven. Tak a pěkně nahoru dáš ty ruce, kam ti dosáhnou, zapružíš a procítíš celou oblast toho hrudníku, tvého srdce, jak se otevřela. Nadechni, vydechni, vytáhni ramena nahoru a zase spust dolů. Tak a trošku s tím takhle můžeš pohýbat, protože tyhle oblasti šíjové potřebují tenhle cvik. A ty se nebudeš hrbit. Uvidíte, když to děláte každý den, jak se vám krásně postava zpevní a hrdě napne, hrdě postaví. Tak, aby my jsme mohli tu moudrost vesmíru do sebe vstřebávat opravdu naplno, tak my musíme mít tu páteř prostě rovnou, otevřenou a ne, jako ať tam zbytečné nejsou žádné blokády pro to světlo. Tak, dneska, protože jsem to nazvala sebevědomí a síla v tobě, opora v tobě, tak už jsme si rozcvičili tento střed těla. Uděláme si dneska takový cvik, který vás i balančně zpevní. Vemte si, pokud máte teďka v dosahu někde v obyvaku nějakou knihu, já si taky tady půjčím nějakou, zrovna druhý díl poselství protinožců, tak. A uděláme to, protože můžete tu ruku dát i na zem, ale jak tady vtáček zpívá. Ale lépe je, když se takto o tu knížku opřeš na bok a uděláš ze svého těla takové téčko. Jo? Tady se budu opírat o tu knihu, nohu vytáhnu rovně a ruku takto k nebi. Tak zkus si tento cvik, protože on je pro stabilitu. Uvědomuješ si, že můžeš stát i třeba jenom na jedné noze, ale udržíš to. A tvoje ruka míří přímo k nebi. Děláš ze sebe jakoby takový kříž. Zkus si uvědomit dlouhou páteř, od hlavy až po tu špičku, jak se natáhneš do dálky a druhá osa jsou tvé ruce, které jsou taky pěkně dlouhé. Jako leckdo to udělá, tento cvik i s rukou na zemi, ale je lepší tam mít tu knížku nebo něco. Tak zkus pěkně a můžeš se jemně za tou rukou podívat. Bude tě brát balanc, ale ten balanc je právě to cvičení. Pomaličku nespěchej, všechno slož zpátky, pomaličku se přesuneš na druhou stranu, zase vezmeš tu knížku, a zkusíš to pěkně na druhou stranu. Jo, nastavíš si nožku a vidíš, tady je to zkouška pro tebe, jestli si věříš a jestli je dost té víry v to, že to ustojíš. Ve chvíli, kdy tu víru máš, tak to ustojíš. Ve chvíli, kdy o sobě začneš v nějakých vratkých situacích života pochybovat, v té chvíli se tvá stabilita začne hroutit. Teď si to můžeme nacvičit u tohoto cviku, že když máš dost toho sebevědomí v sebe, tak vidíš, všechno ti pomůže. Podívej se trošku za rukou a nevadí, že třeba na chvíli zabalancuješ. To se děje i v životě. Běž do té situace a vyzkoušej ji
A zjistíš právě v těchto vratkých situacích, že tu sílu v sobě můžeš vykřesat a mít. To je právě kouzlo těch nelehkých situací v životě, že nás trénujou, jak v sobě tu sílu najdeme. Všimli jste si, že když někdo, jak se cítí tělo, úžasně, silně, že jo, že to byl výborný cvik, když někdo je v nějaké vratké situaci a začne říkat a sám sebe zhazovat, to nezvládnu, to nedám, to není možné a už dopředu začne chrlit nějaké pochybnosti, jeho vnitřní síla se začne ztrácet. V těchto vratkých chvílích vám doporučuji fakt si říct, to dám, to zvládnu, dám do toho všechno, udělám všechno, co se dá. Kdyby to náhodou nevyšlo, tak to spadne, to nevadí. Ale nikdy se nezhazujte dopředu a nikdy neponižujte svou vnitřní sílu těmato řečma. Mnohdy navyklýma, které už vás naučili vaši rodiče a je to špatný návyk. Naučte se v těchto chvílích posilit se prostě nějakým silným výrokem. I kdyby to nemělo vyjít, to je jedno, to budete řešit pak. V té chvíli si řekněte, to zvládnu, to dám, jsem šikovná, mám dostatek síly a jsem napojena přímo na zdroj. A to vám ohromně pomůže. Možná, že právě dnes to budete moct třeba nějak použít. Tak, a tyhle ty cviky jsou opravdu, opravdu výborné. A já bych s vámi chtěla udělat můj oblíbený tanečník, mého oblíbeného tanečníka, protože to je podobná věc pro stabilitu, pro sílu, pro vaše sebevědomí. Navíc je nádherný ten cvik, takže jste krásní u něj, takže ta krása zevnitř vycházející přijde a navíc protahuje psoas, což je totálně sval, který vám dává sílu do života. Takže noha ideálně chytit zevnitř, protože zvenčí se vám to hůř tahá nahoru. Jo, vidíte to? Takže lépe zezadu nebo zevnitř. Nohu tahám přímo dozadu. Chybou je, když ji vytočíš takto, to nedělej. Takže přímo dozadu a tento sval, dlouhý sval psoas, já pěkně protáhnu. Tak, toto je krásná silová pozice. Tak vytočím se k vám. Ruka je přímo takto dopředu rovně. Pokud ti dělá líp i dát výš, tak si dej výš jako anténu do nebe. Toto je pro mě pozice, která zvyšuje tvou vnitřní sílu a ohromně tě nabíjí energii. Krásně ten psoas, když se nacucá tou pránou, tak tu pránu pak máš pro celý den a pro funkci orgánů v těle. Ale i pro tvou šťávu v životě. Prodýchej tuto pozici, z toho psoasu teď odchází všechno napětí. A on se stává znovu pružným. Je to sval, který drží střed těla. Nadechni, vydechni, nech to tam tést. Cítíš sílu a oporu té tvé nohy na zemi. Teď tě živí země ze spod a vesmír ze zhora. Tyto dvě mocné síly se teď v tobě snoubí. Tak pomaličku zpátky. A ty tady uprostřed, když si věříš, a v té víře se otevřeš těmhletěm dvou silám, tak tu sílu dostaneš. Představ si, v této pozici, pojď na druhou stranu, si říct, to nedám, jsem slabá, spadnu. Tak spadneš. Ale je to tvé rozhodnutí a tvá myšlenka, která má právo veta pro tu tvoji sílu. Takže dej si na toto pozor, pojď se pěkně protáhnout, a zjistí, že té síly máš nesmírně moc, že jsi spojnice mezi nebem a zemí a jsi kousek Boha na zemi. A toto, když si řekneš v různých vratkých situacích, které tě zkouší, tak tu sílu okamžitě ucítíš, jak se do tebe leje. Když tvá myšlenka bude znít nějak chabě, slabě, pochybovačně, tak se oslabíš ty sám nebo sama. To je zákon. Dostali jsme tu hlavu, ať s ní zacházíme. A je na nás, jestli to bude k naší síle a prospěchu, anebo k tomu, že budeme
hrát slabé. To nechcem, že? Proto cvičíme. Tak, pojď. Povol, ideálně pomaličku. Rozhýbej nožky. A já bych chtěla s vámi na chvíli na zem ještě. Takže si vás tady takhle nachystám. Možná až úplně na zem půjdeme. Jo, ještě takto. Dívejte, teďka ještě. Tady je taky hodně důležitá oblast. Tady ta vnitřní tříselná oblast. Jenom se takhle protáhni, rozšíř hodně od sebe nohy, dej je od sebe a protáhni se ještě takhle do stranu. Můžeš až úplně tak do takového podřepu. Můžeš si dát ruce na zem, jo, a udělat to, že se dotkneš rukama na zemi. Výborně. V tom podřepu, tak, si se opřeš loktem o tu jednu nohu. Já doufám, že je mě vidět, ono tady trošku to sluníčko se schovalo. Tak, budeš tu nohu mít nataženou a tuhle tu nožku, tuhle tu ruku opřenou o pokrčenou nohu. Doufám, že to bude dobré. Tak, vytáhneš se, aby tato linka těla byla rovná, vytáhneš se do dálky, protože to je to protažení je trošku jiné a právě v pase nám teďka se tady prodýchává všechno a tím pádem to je cvik na štíhlý pás, tady se vám rozptylujou ty různé tuky. Tak vytáhni se, ale zároveň pod tou paží samozřejmě lymfa, lymfatické uzliny se dává do pohybu a vedou tam dráhy, důležité meridianové dráhy, které tímto protažením a prodýcháním ty aktivuješ a čistíš. A tvé vnitřní orgány, to je hlavně játra, žlučník, začínají nádherně pracovat. Slinivka, slezina, to jsou cviky pro tady tu solární oblast. Tak, no ještě, pokud ještě jste tam, ještě jste nepovolili, tak můžeš tu opřenou ruku dát až dolů před nohu, jo? Až před nožku dát na zem, pokud by to šlo. A vytáhni se takto dopředu teďka. Nebuď třeba bokem, ale vytáhni se bříškem, se jakoby polož na tu nohu. Tak, výborně. Pomaličku zpátky. Ručkujeme, přesuneme se tady nějak, zavrtíme, ať se nám to tu srovná. Přesuneme se na druhou stranu a zase opři se, natáhni druhou nohu, tady, já mám teďka pravou nataženou, a vytáhni se tou rukou co nejvíc, šikmo vzhůru, krásné nádechy a dýchej celou tou délkou tady tohodle toho, tady té části těla, až po ruku, procit i prsty na rukách, od prstu na nohou po prsty na rukách. Prodýchej krásně, dej tomu tělu tu pránu právě tím protažením. Samozřejmě ta prána námi protéká pořád. Naše čakry musí fungovat pořád. Ale tímhle tím my tu cestu krásně otvíráme pro větší průtok toho světla. A zas můžeš dát ruku až na zem a vytáhnout se dopředu. Zas to tady bude trošku jinak pnout. A vytáhnout se dopředu. Perfektní. Tak. Procit, prodýchej a pomaličku, hezkým nějakým způsobem, můžeš jít na zem. Já jsem ráda, že vás přibylo. Tak, jenom čas se dívá. Tak. Super, tak vždycky, když vámi teče to božské vědomí a božské světlo, přece jenom se stáváme více tím, kdo víc tu intuici může cítit. Potřebujeme krotit své emoce, to je můj případ. Jsou ohnivé znamení a emoce mě můžou klidně ovládnout docela dost. A když krotíme své emoce, začneme je ovládat, tak potom, když už vám teče spousta energie, právě nejen cvičením, i nějakou prací na sobě, nějakou meditací,
tak je pravděpodobnější, že dostáváte větší nálož té božské moudrosti, než člověk, komu to teče malým čurkem. Ale je fakt, že emoce vám můžou někdy věci zkreslit, takže tomu klidu se učíme, aby ty emoce necvičily s námi. Tak, na chviličku, takto se sedíme na patách, to je v pořádku, to je výborný set. Uvědomte si, že tady vám krásně se aktivují dráhy pro ledviny a podobně. Je to výborný set pro ledviny. Protáhni se dopředu a vytáhni se do takzvaného miminka, ale protáhni ruce a nechej opravdu do dálky protáhnout celou páteř. Výborně. Teď ještě zvedni zadek. Já, protože mám ten telefon na vysoko, tak doufám, že mě bude vidět. Tato pozice. A teďka ještě, protože jsme se nekroutili ještě a potřebujeme i se pokroutit do strany. Protáhneš, já teď pravou ruku pod levou a ideálně strčíš i tu hlavu pod tu nataženou ruku. A díváš se do stropu nebo do nebe. To je pozice zlomené květinky, úžasná pozice. Prodýcháváš, cítíš určitě v šíji, v zádech protažení, lymfatické cesty tady pod rukou. A je to i pozice, kdy už je hlava dolů, takže se nám pěkně prokrvuje, už prokrvují ty vrchní centra toho vnímání. Tak, všechny ty obrácené pozice aktivují už i ty šišinku, i právě celý ten hormonální systém, který je vedený tady od vrchu, že? A napojení na ten zdroj. Pojď na druhou stranu. Provlečeš tu. Teď já levou ruku pod pravou a podívám se až ke stropu. A úplně si procítíš, jak se to tady skroutilo. A jak rotačně vlastně ždímáš taky i ty orgány vnitřní od těch toxinů a páteř získává pružnost v rotaci. Tak, skvělá věc. Pomalu prodýcháme. Tak, pomaličku zpátky, nespěcháš, jdeš do kočky. Kočku pěkně vyhrb od kostrče až po temenu hlavy. A nádech krásný pro od kostrče, opravdu na to myslí. Tak, najdi pozici, ve které jsou tvá zadá rovně, nejsou prověšená, jsou rovně. Vtáhni břicho, vtáhni břicho. Tak, zavrť zadečkem jako pejsek, když tě vítá. Tak, a zkusíme opačnou nohu a opačnou ruku spojit spolu. Chytit do opačné ruky opačnou nohu, jo? Tímto my takové šikmé svaly po těle protahujeme. Tak, zkus to. Bříško je jemně přitažené k páteři. Hlídáme si to bříško, ať se nám neprověšuje. Zase srovnej se do roviny, zase zavrť. No, to hezky i tu peristaltiku cvičí. Tak a pojď, opačná noha, opačná ruka se vzadu chytí. Tak a vytáhne. Tak, když jsme byli ráno u toho dřepu, který jenom sám o sobě, udělat si 10 dřepů je skvělé cvičení, tak ukážu nebo připomenu ještě jeden známý cvik. Seš na kolenách, jako žena může, muž může být i na celých nohách. Roztáhneš trošku ruce od sebe a uděláš klik. Klidně ženský. Nezapomeň na tenhle jednoduchý cvik, protože tvé ruce, tvé zápěstí, zkus pár těch ženských kliků. Hlava je v prodloužení trupu. Taková jednoduchá věc, zpevněné břicho a několik kliků pěkně. Podívej, jak se zahřeješ, udělej, jo? A můžeme do děťátka, do miminka schouleného.
Můžeš teďka schovat ruce k sobě, hlavu čelem na zem a prodýchej záda, úplně do široka prodýchej záda. Do šířky dýchej, jakoby pod kůži těch zad. A zkus si sednout mezi nohy, roztáhni nohy vzadu, zkus si mezi ně sednout. Můžeš natáhnout teď ruce. Sedíš mezi patama. Tak a poslední už věc je, že se takto vytočíš do strany a trošku budeš v takovém oblouku. Já teďka mám pravou ruku vpředu a mám ji až za tou levou rukou, mám ji prostě nataženou, jo? Tak, pěkně, do obloučku to prodýchej, pěkně, tak. Můžeš dát doprostřed, výborně a pojď. A zase tím obloučkem to prodýchej. Výborně. Tak. Doufám, že jste se procvičili. Poslední cvik, který už jenom uděláme, a teď záleží, jak pružní jste, je buď nejzazší pozice diamantový spánek, to znamená, že jste schopni si lehnout. Jo? A to neudělá každý. Takže, jak říkám, ti, co začínáte cvičit, necvičíte moc, pochválte se za každý malý pokrok. Nikdy se nekritizujte, jste strašně šikovní, že cvičíte. Takže ti, co nejsou tak cvičevně zdatní, dají prsty proti prstům a jenom zvednou takhle bříško a vykloní se dozadu. Podívají se dozadu. Ti, co to už zvládají líp, tak se opřou o lokty a zase se podívají do hlavy. Krásný cvik, který vás otevře tomu světu, s důvěrou otevře tyhle ty centra tomu vesmíru. A kdo zvládne, můžete pak trénovat, tak si úplně lehne, to je diamantový spánek takzvaný. A můžete ještě natáhnout ruce dozadu. Kdo už je hodně pružný, tak si v tom velmi odpočine. Kdo cítíte, že se trápíte, tak se vraťte o pozici dřív a protáhněte se tak, jak vám je to příjemné. Tak, perfektní. Pomalu ty nohy vysuň. Můžeš si takhle ještě pomasírovat záda takovým kulatým pohybem. Do konce titulku si udělej pohyby, které potřebuješ, ať už prostě svíčku nebo děťátko. A já jenom připomenu, že honorářem za toto cvičení je rozsevání viru a vizí, dobrých vizí, viru dobrých vizí svým přátelům, třeba dneska něco o té síle, pozbudit je ve vlastní síle, připomenout jim, ať nemluví třeba na svoje nějaké ve zeslabování, prostě rozsevat tyto dobré návyky kolem sebe a vlastní klid, že? Ideálně. Ti, co chcete ocenit cvičení, tak vždycky pod záznamem je číslo mého účtu. Doporučená cena 30 korun za cvičení, koruna za minutu. Jinak je to úplně na vás za několik cvičení, jestli pošlete nějaké korunky, anebo to, sami děláte pro mnohé hodně věcí, tak si to vemte jako dar. Je to ode mě dárek. Budu moc ráda, když to využijete. A taky ti, kteří jste na tom špatně, opravdu nemáte, tak berte to jako dárek a s vděčností to přijměte, ať se vám hojnost prostě začne vracet do života. Bude mi potěšením. Takže pojďme na chvíli se uvnitřnit. To znamená nastartovat se i vnitřně na ten vnější svět a najít svoji oporu a stabilitu v tom vlastním tichu. Tak zavři oči. V jakékoliv pozici si ležíš nebo sedíš, narovnej páteř a uvědom si, jak všechno ostatní povolilo, jak se uvolnilo, ramena těžká, těžké ruce, dlaně ideálně nahoru.
Uvolněná pánev, otevřený klín, hlava, lebka, všude cítíš uvolněnost, rovné čelo. A teď do tebe může téct si naplno ten dech. A s nádechem vtéká ta prána, ten život, do všech koutků tvého otevřeného těla. Břicho se nadouvá do všech stran i dozadu. Tvůj hrudník zase do všech stran, dopředu i dozadu. Pod klíční kosti přichází ten nový vzduch i do pánevního dna dolů. Od vlastně podbříšek po krk, jako by tvé plíce byly obrovské, a s výdechem ten nový nádech vejde ještě hlouběji. A tu novou pránu, tu nálož života, posune ten výdech ještě do těch periferií a nejzazších částí těla. Zároveň s tím obrovským nádechem ten výdech zároveň rozpouští všechny zaťatosti, všechny překážky a všechny blokády. Sedíš pevně a rovně, nebo ležíš, a uvědomuješ si vlastní vnitřní velikost. A nijakým způsobem ji nezlehčuj a nesnižuj. Seš kousek vědomí a kousek božské energie. Seš kapka v moři lásky a dobra. A ten Bůh to vědomí o tobě dobře ví. Nepotřebuje tě mít poníženou a nějakou malou. Bude se velmi radovat tento tvůj vesmírný rodič, ten Bůh, úplně stejně, jako se raduje rodič pozemský, když jeho dítě je sebevědomé, velké a projeví naplno své dary. Ten tvůj rodič, ten vesmír, si to s tebou velmi užívá a skrze tebe, tvé prožitky, podporuje, ať jsou co nejsilnější a ať využiješ tu vlastní sílu tady na zemi, v tomto hmotném světě. Od toho ty schopnosti a tu sílu máme. Tak nechávej s nádechem to světlovědomí rozšiřovat se a plnit ty kanálky energie v těle. A nebát se toho a té vlastní síly, že ji v sobě cítíš. Využiješ ji pro to nejlepší, pro co ji můžeš využít. Zaměř se na ten střed, na to místo, kam ukážeš, když řekneš já. Uprostřed své hrudi je takové místo ticha a blaženosti. Přesně tam ukazuješ prstem, když říkáš já. A procit teď tento bod, toto zřídlo, zřídlo sebe, vědomí. A to sebe má velké S. A jenom se tam usaď v tom prostoru a vnímej to bytí, které tě teď naplňuje. Kterým jsi? Tu velká síla, která se začíná rozpínat celým tvým tělem i celým tvým životem. A popřej teď tohleto sebeuvědomění všem bytostem na planetě. Můžeš vidět vizi té nejnádhernější, nejzářivější planety.
vizi, ve které bytosti na planetě se takto probouzejí. Jsou v tom svém klidném středu a v té své intuici. A ten zdroj jimi může volně protékat. Jak všechny ty bytosti si uvědomují svůj potenciál a dary a začínají je s láskou využívat. Vzájemně si vyměňují, spolupracují a mají nádherná zářivá srdce plná lásky, která je dělají soucitnými pro ostatní život. Jejich intuice funguje báječně a jsou soucitní i ke zvířatům, i k přírodě, i k půdě. A právě s tímto otevřením se vědomí roste jejich svědomí a jejich napojení. Také důvěra, že je všeho dost pro každého a že každý tu může mít vše, co potřebuje k životu. Velmi kvalitnímu. Popřej toto propojení všem nemocným, všem chudým, všem, kteří se nechali týrat. Popřej jim, ať pozvednou hlavy, ať jsou takto rovní a plní světla. A popřej to i těm, kteří je naopak týrali, ať taky jimi to světlo vědomí teče, protože to jim nedovolí nikomu ubližovat. Je to pod heslem Kéž jsou všechny bytosti šťastný. Toto světlo teče s tímto velkým vzkazem. A viď takovou zemi, která takto spokojeně září, a žijí na ní takovýto nádherní lidé. Probuzení lidé plní světla. A tuto vizi vypusť teďka do světa. Kdykoliv si vzpomeneš na zemi, viď tuto vizi svoji, protože čím víc pozornosti této vizi budou lidé dávat, tím víc pomůžou tomu vývoji k této variantě. Tak. Můžeš už otevřít oči, já ti přeju nádherný den, nádherný víkend, nádhernou buď práci na zahrádce nebo výlet, užijte si krásný den a všechno důležité napíšu pod záznam a v úterý na večer bychom udělali ten seminář Pět Tibeťanů. Můžete se potom hlásit, podívejte se, bude to na mé stránce, a takže na mém profilu, takže můžete se tam potom přihlásit do skupinky a dám taky asi tu cenu doporučenou těch 100 korun, takže uvidíme. Jo, naučíte se tam spoustu věcí a bude to více v klidu. Budete si moc psát třeba i poznámky, ale budete mít ten záznam potom kdykoliv k použití. Tak ahoj, ahoj a mějte krásný den.